Tak, vlevo, bok, na místa. Čelem, tak, noze, braň. Jednotka finanční stáže, Švartberg, Javorní, připravená k zahájení. Při ukázkách se vám představí i naši partneři, se kterými nejen dnešní... Děkuji za slovo. Dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Dovolte mě, abych já vás přivítal na dnešní dní. Já bych velmi rád uvedl hned první bod dnešního programu, a to by bylo slavnostní pokřtění a uvedení do ostrého provozu naší nové techniky, kterou můžete spatřit tady zde po mé pravici. Jsme moc rádi, že se nám podařilo v letošní roce získat sem do Jeseníku tak, aby mohla plnit svůj účel a mohla sloužit jesenickým občanům nebo občanům tohoto regionu. Velký dík patří vedení HZV Olomouckého kraje, zastoupené na dnešní den panem krajským ředitelem. Nyní dovolte, aby jsme přistoupili ke slavnostnímu pokřtění této techniky. Pozor! Upadně! Zbraň! Prosím pana krajského ředitele, jestli by byl nápomocen a provedli slavnostní přes techniku. Pány a pánové, dnešní den není významný jenom z titulu, že se konáme bezpečnosti, ale je určitě významný pro naši stanici v Jeseníku i pro občany Jeseníku a celého regionu. Ta cesta k tomu, abychom do Jeseníku dostali tuto techniku, nebyla vůbec jednoduchá. Usilovali jsme o to již několik let. Já bych přál obyvatelům města Jeseníku a nejbližšího okolí, aby tento prostředek nikdy nepotřebovali. A v případě, že jej budou potřebovat, protože se dostanou do nějaké nouze, tak aby byl 100% spolehlivý. Děkuji za pozornost. Nejdůležitější osobou na místě události bývá velitel zásahu, který je označen vestou nebo páskou s nápisem velitel zásahu. Thank you.
pacienta z vozu a následné přenesení a po náročnějších případech na vyprošťování, jako například u dopravních nehod, nákladních automobilů, například z kovu na beton. Naše ukázka končí a děkuji vám za pozornost. Yeah.